Nazdar, zdravím vás do dalšího videa, vidíme se zase po týdnu. Už to vypadá k světu. Teďka tohle povolím, očistím tady ty místa, kde to trošku víc vyteklo a vrhnu se na dveře. Na hrubo obrousím jenom tyhle ty čepy a pak budu muset doměřit falce a budu je muset tady nějak udělat. Udělám to buď na pile, anebo fréskou, nebo kombinací. Jo, uvidím, co mi půjde, a nebo nepůjde. Jdem na to. Nejdříve to povolím. Aha. Trošku moc lepidla. Dobroš. Tak. Očistím lepidlo. Tady obrousím tyhle ty hrany taky. Dokud to tady tak hezky mám. Na tohleto, co tady přebývá, tak abych to dal do roviny, tak použiju tuhletu profi super brusku, kterou už mám docela dlouho, na to, že jsem si ji koupil jen jako takovou rychlovku, dokud vydrží, a drží už několik let. Jako musím říct, za ty peníze, co stává, tak maká. No, to mohlo stačit pro teď. Takhle to vypadá po obroušení. Jo, tady je teďka pěkně vidět, že to je vlastně skládaný z jedné, z druhé a ze třetí vrstvy. To sami tady. První, druhá, třetí. Tak doufám, že to zabrání nějakému kroucení, deformací a podobně. Jo? Doufám, že ten tvar takhle zůstane. Myslím si, že chata bude dostatečný zátěžový test na moje první vchodové dveře. Yes! Paráda! Začíná se mi to fakt líbit. Tak a vrhneme se na tyhle ty dveře. Tak. Začnu tím, že vlastně tady obrousím ty hrany a potom si to rozkreslím, ty falce. Vždycky si to stáhnu, ať se mi to nehejbe. Já musím nějak na krev, stačí lehce. Jdu na to!
Takže tady takhle nějak by to mělo vypadat, takhle nějak jsem si to předtím nakreslil. Nemusí to být úplně stejný, ani to úplně stejný nebude, ale zhruba takhle vlastně, když to otočím, tak to bude pasovat jako sem. Já teďka budu muset hlavně si pamatovat, která strana přijde ven, což vlastně přijde sem nahoru, která strana přijde dovnitř, abych to náhodou neotočil. A překreslím si teďka víceméně to, co mám tady na to, ale už na ty čistý rozměry, který tady mám daný. A udělám to tak, abych mi to vycházelo, aby tam byla nějaká vůle, jo? Takže 4 mm na každé straně. To samé tady budou 4 mm a tady budou 4 mm. A to protože tady je těsnění, to je tohle, a pak bude těsnění ještě tady ve dveřích na 2 místech. Což znamená, že bude tady dolíhat těsnění a tady. Aspoň tak jsem si to naplánoval. Takže to taky tak udělám. Teď to v rychlosti oměřím a pak budu přemýšlet, jak to udělám, pravděpodobně na pile. Tak, takovýhle je teďka plán, takhle to potřebuji vyříznout. Jo, tohle bude venkovní strana, tady bude první drážka, druhá drážka a těch bude těsnění a těsnění. Takže to kolem dokola obědu, tohle to vyříznu teďka na pile, zkusím vyříznout tohle na pile, tohle na pile a pak pravděpodobně i tohle a tohle na pile. Bude to jedna z taková nejzásadnějších věcí, takže to jdeme vyříznout. Tohle nebude prdel. Takže nastavím se na kotouči tu vzdálenost, což je v mém případě 4 cm. To domů na výšku. Tak, od vnitřní strany mám tady 2,2 venkovní kraj kotouče. Nebudu řezat přímo do dveří hnedka, nejdřív si vyzkouším na vzorečku. Ale by to mělo být. Jdem na to.
tady je to nějaký teplo. Lidi, teďka jsem se teda fakt docela zapotil. Masakr. Ani vám nemusím říkat asi, že ty něco vážej. Oh, ale dobrý. Teďka mám teda vyjetý tyhle dvě drážky. A teďka to potřebuju vyříznout tady někde. Tady někde. Zhruba. Potom sem přijde těsnění, tady budou venek dveří, vnitřek dveří a bude to hotový. Počekám, budou si dát kování, takové blbosti a je to, takový je plán. Tak. A pokud jsem to tak by to teďka mělo vlízt do těch obložek. Ty vole, doufám, že to tam vleze. Yes! Haha! Teda, to byl masakr, to vyřezávání. Tohle bude pro dnešek všechno. Pokračování v dalším díle. Nezapomeňte dát odběr a mějte se. Čau.